Takže já tady zapínám nahrávání. Dobrý večer. Mé jméno je Ruda Weigl, jsem z Mladé Boleslavy a na začátku bych vám pustil základní prezentační video, které je tím naším oficiálním prezentačním doplňkem při našich webinářích, konferencích i přednáškách a samozřejmě i schůzkách. Tak mi dovolte, abych vám ho pustil a samozřejmě dáme i prostor ještě dalším lidem, kteří se postupně ještě připojí do těch 8 hodin a 5 minut. Tak zatím užijte si toto video. Thank you.
Tak, já vás moc vítám tady na dalším televizním vysílání webináře ze společnosti Skyway Capital. Dovolte ještě jednou, abych se představil. Mé jméno je Ruda Weigl. Jsem expertem společnosti od roku 2018 a tato doprava mě tak obrovsky nadchla, že jsem opustil brány Škoda Auto v Mladé Boleslavi po 25 letech a v roce 2016 v červenci jsem se začal plně věnovat této technologii, a která mi dává dodnes tu absolutní progresivitu, potenciál a perspektivu pro nás jako veřejnost. A nejen pro veřejnost, ale i co uvidíte teď v rámci této technické prezentace uvedení dopravy vlastně mezi nové klienty, tak uvidíte sami, co ta doprava už v dnešní době umí, je v té realitě a fikce, iluze už jsou dávno stranou. Jenom na začátku bych vás chtěl ještě seznámit s takovýmhle úžasným oficiálním kalendářem, který byl vydán naší společností, mateřskou společností, která vytváří právě tu technologii. Tak tady máme tady tento kalendář. A v další řadě bychom vás velice rádi přivítali 19.4. v 9.30 v Horních Počernicích u Prahy v hotelu Čertousy na naší první české konferenci tady pro Českou republiku, která se bude týkat této technologie, nejen této technologie, budou tam i velmi zajímaví a vzácní hosté a samozřejmě i rádi bychom přivítali, kdyby to byli i noví partneři této technologie, protože tato doprava je opravdu pro všechny. Tak jsem se představil, a teď už tedy jedu na tu základní prezentaci. Tady si vezmu střelku, abych vám mohl také něco ukazovat. Máme 8 hodin, máme 10 minut po 10, tak si myslím, že už další lidé se zde připojují. A to jsem vám vlastně řekl na začátku, tak tady vlastně vidíte tu moji kariéru ve Škoda Auto, Mladá Boleslav, 23 let. V podstatě v červenci jsem vystupoval a v květnu 2016 jsem se připojil do této společnosti aktivně a ji i aktivně teď propaguji. A co je technologie Skyway? Inovativní transport od vysokorychlostní osobní dopravy až po nákladní dopravu. Pohybuje se na speciální strunové předpjaté kolejnici, která má vlastnosti na obrovskou a vysokou zátěž. Eliminuje zácpy, neznečišťuje okolí, je, a to je tou hlavní pojistou, že je na elektrický pohon, to znamená bez vlivu na životní prostředí. A co je dalším tím bonusem, doprava se může být postavena v jakémkoliv terénu a v jakémkoliv klimatickém prostředí. Sami tady vidíte, co v dnešní době může být problémem v rámci padání sněhu, v rámci písečných dun, anebo samozřejmě i voda má své vlivy. A ten náš transport se může právě pohybovat nad těmito nebezpečnými cestami. Nákladní transport. Tady sami vidíte kontejnerovou dopravu, která je na té naší příhrazové estakádě dopravní. A dole
vidíte i náš osobní modul pro několik pasažérů. A takto se můžeme pohybovat nad současnou dopravní infrastrukturou. A všechno toto, to, co tady vidíte po vaší levé straně, tak to může být přemístěno na tu pevnou železnou estakádu příhrazovou na ten náš nový dopravní transport. A nejen, že ty nákladní doprava, ale i ta osobní doprava může za mohu věřit, že k takovýmto situacím, které tady vidíte, dochází asi jenom na běžných místech, na hranicích, na přechodech, ale ta doprava, která se v dnešní době tak obrovsky zhušťuje, no tak i k této situaci můžeme nějakým způsobem dojít. Ale zabránit nebo udělat tu další alternativu, ne ani tak zabránit, protože myslím si, že ty naše miláčkové čtyřkolové, které máme na těch našich zahradách a garážích, taky je nebudeme hned tak opouštět. Ale doba se zrychluje a změny přicházejí samozřejmě ve všem. V technologiích, v životním prostředí, v dalším užívání předmětů, které jsou třeba do domácností a tak dále. Samozřejmě nám ten čas zkracují a zrychlují. A tady je to, že touto dopravou se můžeme dostat v jakémkoliv reliéfu krajiny a v jakémkoliv klimatickém prostředí, tak se můžeme dostat kamkoliv. A je samozřejmě teď i v tu chvíli na nás, teď v tu dobu, jak tu dopravu uchopíme, pochopíme a jaký je ten obrovský potenciál s touto dopravou na rozmístění na té naší zemi, na té planetě, tak, aby to prospělo jakémukoliv státu, jakémukoliv městu a světa dílu. Tady vidíte, že i můžeme plnit tu nákladní námořní dopravu, ty překladiště. Ten kontejner, který jsem vám ukázal na tom předchozím slajdu, tak tady vlastně ty barevné obdélníčky, tak to jsou ty kontejnery, které právě tady jsou na těch překladištích, obrovských, velcích, docích. A tady vzadu, asi na tom obrázku, to není úplně tak dostatečně viditelné, ale tady čekají právě ty námořní lodě tak, aby mohly si přeložit ty kontejnery právě v těchto docích. No a nějaké pokusy tady byly na existující řešení, ale my jsme našli ten program na to, jak tu naši dopravu dostat mezi lidi, na tu veřejnost. A věřte mi, že krok po kroku a krůček po krůčku jsme se dostali do fáze reality, do fáze výstavby, do fáze akceptace naší dopravy velkými korporacemi. No a to je jenom to, že některé té útržky tady existovaly, ale nedostaly se dál než třeba v tom vývoji. Co je tou realitou a co nám Skyway teď v tuto chvíli už nabízí? Máme komplexní řešení pro osobní dopravu. Univind. Pro dvě osoby rychlost 150 km. Během prezentace vás seznámím i se spotřebou elektrické energie na určitých
modulech. Unibike pro dvě osoby 150 km. A tento unibike měl veřejnou premiéru v září 2016 na berlínském železničním výstavě pod jménem Innotrans. S ním tam byl tento unibus 14 místný na 150 km, takže tyto dva už byly veřejně představeny v roce 2016. A to se právě rozpoutala velký zájem o tuto dopravu a hlavně obrovský zájem, jak se s touto dopravou můžeme propojit. Pak tady máme Unicar, to je malý bratříček velkého Unicaru. Další máme Unibus pro 48 lidí. No a v roce 2018 na Innotransu byla představena vysokorychlostní dráha pro 6 lidí, protože tato doprava plní tu osobní dopravu. Ne tu velkokapacitní, ale tu osobní dopravu. A tato doprava se bude pohybovat 500 km za hodinu a už v dnešní době probíhají certifikace. Pak zde máme tu nákladní dopravu. Tady je, řeknu, základní modul, který je na sypké materiály, na nerostné bohatství, sypké. Ale sami vidíte, že tato doprava může jet až 120 km rychlostí. A pak zde máme pásové dopravníky Unitrans s maximální rychlostí 36 km za hodinu. A věřte mi, že v technických detailech je psáno, že tento dopravníkový systém má 25 let životnost oproti dnešním stávajícím, které se datují mezi 2 až 3 lety životnosti. Máme co nabídnout? Co myslíte? A tady je jenom ve zkratce a ve větších detailech Unibike a Unibus. Jak jsem říkal, to byly první vozy, které byly spuštěny v roce 2016. V roce 2017 byl Unibus. V roce 2018 přišel už trojsekciovaný Unicar. Sami vidíte, že jede na té pevné příhrazové estakádě. Další je Unitrek na sypké materiály, Unitrans, ten pásový dopravník se životností 25 let. Univind dvoumístný, který by mohl být využit mezi lyžařskými středisky, tam, kde je potřeba i rychlejší přeprava a leh. Ne tak úplně zátěžová, ale v tom lehkém provedení. Jinak jsem někde četl, že tento modul by měl vážit něco kolem 500 kilo. Ale to jsou detaily, technické detaily. Já vás teď v podstatě seznamuji s tím, co je za ty 4 roky uděláno, vyrobeno, certifikováno, a co je vlastně už pro tu veřejnost připraveno. Toto je ta vysokorychlostní dráha High Speed Unibus. A jak technologie funguje? Teď je té trochu té techniky také. Je to vysokopevnostní kolejnice, ocelová, která nemá po celé délce technologické ani tepelné spoje. To znamená, že tak jako se pohybují dosavadní tramvaje, metra a cinkají vlastně každých, já nevím, jestli to je každých 15 metrů na těch mezerách, na těch diletačních spárách, tak tyto kolejnice jsou v celé délce bez jakéhokoliv technologického propojení. A
Na té kolejnici se pohybuje velké ocelové kolo. Ano, slyšíte dobře, ocelové kolo. To znamená, že to není ta pneumatika, není tam ta duše. A nepotřebujeme na tu zimu ty tuny těch posypových materiálů, že by nám ty kola po této ocelové kolejnici nějak klouzaly. A mezi kolejnicí a ocelovým kolem je vlastně minimální spotřeba třecí energie, kterou potřebuje ten náš modul k rozjetí a k zastavení. Abych to jenom ještě tady upřesnil, tady ty květinky, to jsou ty ocelové pruty, které jsou předpjaté uvnitř té kolejnice a jakmile se předepnou, tak se vyplní speciálním filtrem a ten filtr zajišťuje jak fixaci, tak proti korozi a i proti hluku. Naše trať je pětkrát tak rovnější a třikrát pevnější. Mimořádné vlastnosti je ideální vyváženost. No co je ideálně vyvážený, než to, co je napnutý? Promítněte si strunu na kytaře. Ta je stále rovná, je předpjatá. Díky té ideální vyváženosti a té předpjaté struny zaručuje velkou sílu, to znamená tu nosnost. A ta naše doprava může vyřešit ty nejzávažnější transportní problémy, které v dosavadní infrastruktuře jsou a nedají se zatím nijak obejít. Ale ta naše doprava je teď v tuto chvíli tou možností a tou alternativou, se dostat do jakéhokoliv města, reliéf Ukrajiny, bažiny, do koryt řek, do horských oblastí a další, na morské šelfy. I tam se dají postavit ty naše tratě na sloupcových podpěrách. Tady máte tři základní traťové systémy. Polotuhá, tuhá, pevná estakádová, příhrazová. Tady sami vidíte, že můžou být na této estakádě jak moduly nahoře, tak i dole. Na této příhrazové estakádě tak ty kolejnice jsou vždy dvě vedle sebe. Je to z toho důvodu, že buď může jet na modul na celé té estakádě, a nebo může jet modul jenom na jedné straně této estakády. Pak máme pružnou dopravu, tady vidíte ten nosníkový profil nebo ten kolejnicový profil. A další tři traťové systémy jsou téměř hotové. A ty vás s nimi vás seznámím později. Transport. Všechny ty moduly, které jste viděli a které jsou už licencované nebo jsou už homologované, certifikované, tak mohou jezdit na plyn, metan, vodík a další paliva, ale které jsou hlavně, a to zdůrazňuji, přátelské k životnímu prostředí. Tady ta část je takzvané motorkolo. Vedle s tím červeným proužkem je ocelové kolo, které se pohybuje na té ocelové kolejnici a pohybuje se vlastně po celé té ploše té hlavy kolejnice. Tady ty trubky mohou být vyplněny jakýmkoliv elektrickým vedením, co se týče vlastně toho nějakého elektrického propojení, ale bez spojení s tímto motorovým kolem.
Výhody strunové dopravy. Obrovská aerodynamika, která byla i patentovaná právě generálním konstruktérem této dopravní technologie. A tento modul, který vlastně vznikl už v roce 2018 a byl vlastně předveden na té největší železniční výstavě v Berlíně pod názvem InnoTrans, tak určitě zveme i na další InnoTrans, který bude 22. a 25. září letošního roku opět na InnoTransu v Berlíně. A tady vidíte, že ten součinitel nebo koeficient tření vzduchu je obrovsky minimální než oproti tomu, co naši čtyřnohý kolejový miláčkové splňují a dělají nám tu radost, že se s nimi můžeme jezdit z bodu A do bodu B. Ale ty nové technologie nám budou, věřím, mnohem prospěšnější právě díky tomu, že šetří to životní prostředí, šetří ty fosilní paliva a šetří i ty provozní náklady, kapitálové náklady a výstavbové náklady. Tak teď tady cvakám, teď mi to přejelo, takže se vrátím k tomu, právě k té spotřebě. Jak jsem se o ní zmiňoval, tak díky vysokorychlostní dopravě, což je tato vysokorychlostní doprava, může ušetřit 880 tun paliv ročně. Já jsem s jedním pánem od železnice jsem si scháněl nějakou informaci ohledně toho, abych já měl to porovnání, co je 880 tun a jaký v dnešní době jsou vlakové soupravy. Tak ta nejtěžší vlaková souprava údajně je něco kolem 2,5 tisíc tun, má zhruba 30 vagónů. To jest, jsem to vypočítal, že za rok je to 352 vlakových souprav. No, kolikrát se tam vejde těch 880 tun do té vlakové soupravy, která je v dnešní době využitelná. A tady, abych vám ještě řekl tyto čísla, proč je tady 0,12 kg v podstatě spotřeby na jednoho cestujícího, tady to je jeden pasažér. To znamená, že když si vynásobíte 14 cestujících krát 0,12, tak vám vyjde ta celková spotřeba na 100 km a při 100 km rychlosti. Další je ta vysokorychlostní dráha, kde je 6 krát 0,93, opět vám vyjde ta spotřeba při vzdálenosti 100 km a při rychlosti 500 km za hodinu. Z archivu si tento údaj můžete zastavit, pozastavit, můžete si to spočítat. Každopádně bych to udělal, protože k takové spotřebě nikde v nějaký dosavadní existující dopravě nedojdete. Co se týče dosavadních systémů, které jsou, tak náš systém je tady ten světle zelený. To znamená v těch kapitálových nákladech se pohybujeme opravdu levně. V těch provozních nákladech opět se pohybujeme velmi levně. Co se týče k zátěži životního prostředí, tak jedeme na elektrický pohon nebo na jakýkoliv pohon, který je šetrný k životnímu prostředí. Dobíjení se dělá přes větrné turbíny
a solární panely. A co se týče i využitelnosti dalších udržitelných zdrojů v rámci dopravy, tak to jsou jenom ty kousky k tomu, ty doplňky, co ta naše doprava může té veřejnosti ukázat. No a co se týče dopravní nehodovosti, tak náš systém má tak obrovský zabezpečovací systém vlastně uvnitř toho celého dopravního modulu, tak v technické knižce od generálního konstruktéra se píše, že vylučuje 100% pravděpodobnost vykolejení našich modulů z těch traťových systémů. To znamená, že nehodovost nulová, srážky těch modulů mezi sebou neexistují, nedají se vyvolat. Tratě jsou uspořádány opravdu logistickým a inteligentním systémem. A zároveň je i v těch dopravních transportech je autonomní inteligentní systém, který vylučuje jakoukoliv srážku s čímkoliv, pokud by se něco na té trati byť objevilo, spadlo, zůstalo a tak dále. A jsou tam i dány různé senzory, které brání právě proti srážce i mezi tou zvěří, člověkem nebo nějakým jiným dopravním transportem, než je ten náš tento dopravní modul. A co se týče i letecké dopravy, ano, Skyway technologie je velmi ekonomická a je velmi rychlá. Ve chvíli, kdy dojde k certifikaci té vysokorychlostní dráhy, to znamená 500 km za hodinu, tak věřím, že i tento zelený čtvereček se posune k té vzdálenosti mezi rychlostí letadla a rychlostí našich dopravních modulů. Jinak tady vidíte, že za naším dopravním systémem stojí nákladní doprava, monorail a námořní doprava. V porovnání, co se týče v dnešních současných dopravních transportů, tak můžeme porovnat pouze ten monorail a magnetickou levitační dopravu. V rámci nějakých technických detailů, kdy byl Hyperloop byl představován, tak nákladovost, tady, když si vezmete nákladovost na 1 km vzdálenost, tak už sami tady vidíte, kde se pohybuje naše Skyway doprava na 1 km výstavby tohoto traťového systému. A co je zde ještě podtrženo, jak jsme adaptibilní, právě do toho jakéhokoliv reliefu krajiny nebo do jakékoliv městské i centrálního místa, nějakého místa, města, tak jsme opravdu v tom, teď najít to správné slovo, mám to tady někde na té brožuře a vypadlo mi to. Jsme prostě adaptibilní, tady se to dá i přehláskovat na to české slovo. A co se týče té bezpečnosti
opravdu té bezpečnosti proti zvířatům, lidem, dopravní infrastruktuře, která jezdí po těch silnicích nebo po té železnici, tak je tady velmi, velmi vysoká. No a připravuje se další ultra rychlý Hyper-U, který právě je i zvýrazněn, jak jsem říkal, na tomto kalendáři, kde tady je právě napsáno, že tady je Hyper-U a vidíte, že tady je lední medvěd a tento tunelový systém nebo trubkovitý systém by mohl být umístěný právě v tom, v té vodní lázni nebo na tom pod tou mořskou hladinou. A samozřejmě na dalších obrázcích je Hyper-U je taky zvýrazněn. Takže jinak tento kalendář je k dispozici. Máte tam i moje kontaktní údaje, takže můžete si o tento kalendář nechat poslat. Naše společnost využívá velké množství, řeknu, té nejkvalitnější techniky, která je teď v dnešní době dosažitelná a je i využitelná v různých opravdu velkých a známých korporacích. A musím říct, že i Škoda Auto využívá ty nejmodernější technologie, které zvyšují právě ten vývoj a tu ukazatelskou takovou tu možnost toho, aby se na té obrazovce, když před ní sedí ten konstruktér, inženýr, designér, tak aby vlastně on si dokázal sestavit jakýkoliv stroj, jakýkoliv modul a vlastně dělal tam ty modulární vizualizace k tomu, jestli se někde něco ničí nebo něco někde vadí, jaká trubička, hadička, kam co kde umístit. Tak, jak říkám, využíváme ty nejmodernější stroje, které a technologie, které v dosavadní době jsou úplně nevyhnutelnou součástí při jakémkoliv vývoji jakékoliv technologie. A kdo je tou duší a celé té technologie a kdo je úplně tím nejkovanějším člověkem, kterou té dopravy, která po 40 letech uviděla vlastně světlo světa. A tak je to Anatolij Eduardovič Junický. Dneska zrovna přišla nová doména na webových hlavních stránkách nebo na web stránkách, kdy se udělala nová doména junický.engineer, takže na této webové stránce se můžete teď opět seznámit s tímto geniálním konstruktérem, vizionářem a vemte si, že byl už vedoucí a vlastně už i dneska je opět už po třetí když jsme byli zařazeni do projektu Organizace spojených národů v rámci programu udržitelných zdrojů. A tento člověk má více jak 150 vynálezů, různých patentů. A teď tady sami si čtete, že ty vynálezy jsou v různých oblastech. Stavebnictví, strojových staveb,
elektronického a chemického průmyslu a další, bioinženýrství. Je autorem více než 20 monografií, 200 vědeckých prací a další uznání a vlastně úspěchů, které tento geniální konstruktér a inženýr za svou životní éru ukázal té veřejnosti už před námi. My tady jenom, řeknu teď, sbíráme už ty obrovské úspěchy hlavního konstruktéra, pana Junického, a teď si jenom můžete položit otázku, za kým jiným stát v této dopravě, než za takovým člověkem, který dal víru v celém svém životě této technologii, vývoji a společně s námi, s veřejností, teď dokázal postavit svůj sen, svoji iluzi a která v dnešní době už je jednoznačně akceptovatelná a jednoznačně reálná. A tak se v těch dnešních dnech děje. Pak jsou tady ty různé nákresy, co vlastně za celý život pán Junický nakreslil. Je tady i první zkouška v městě Ozeze, kousek od Moskvy. Z toho vyšlo několik patentů. Zanormovali se. Jsou to jednoznační dokumenty, které my si můžeme na hlavních webových stránkách si můžeme přečíst. Můžeme si je vytisknout. Jsou tam v PDF souborích. Tato technologie je opravdu veřejnosti velmi, ale velmi otevřená. Jak jsem se jí zmínil, patenty, vynálezy, diplomy a různá ocenění. Je jich opravdu velké množství. Jeden z dalších velkých významných certifikátů je členský lístek do Moskevské obchodní a průmyslové komory Ruské federace. A co to plní? Co je tím významem? Z archivu byste si to mohli přečíst, ale já jenom tady vypíchnu, že v současné době tato společnost sdružuje 3800 společností z různých segmentů a sektorů městské ekonomiky Moskvy, já bych řekl celého Ruska, velkých, středních i malých podniků. A to v podstatě nám otevírá ty dveře právě k těm podnikatelům, k těm korporacím a k otevření se tomu celému světu, to, že tady začíná a vzniká nová alternativní, inovativní doprava nové generace. Já bych řekl, že už je více než 18 celosvětových výstav od Singapuru až po Berlín. Tady je právě rok 2018, kdy jsme představili v Berlíně tu vysokorychlostní dráhu. Přímo v Unibike nebo přímo v Unibusu se podepisují kontrakty a smlouvy nebo různá memoranda. Ano, a i z výjimku Skyway technologie vzešel i tento dopravní prostředek a ten je právě, jak tady vidíte, tak tady je vozík pro handicapované lidi a tento vozík je kompatibilní s tímto dopravním systémem. Další informace můžeme předat osobně, soukromně, na konferencích, co vlastně ještě Skyway technologie má v tom rukávu,
schované a vyjde na tu veřejnost právě to po tom uvedení této dopravy, kterou já vám tady teď představuji. Jinak jsou různé certifikáty a licence právě co se týče mezinárodních norem, ISO a další ISA, které právě musí splňovat každá mezinárodní firma, která se bude implementovat právě na ten veřejný trh. Produkce a výsledky. Jenom zmínka tady na těchto webových stránkách rsv-systems.com jsou to hlavní webové stránky. Jinak na konci já vám pak představím jednu teď řeknu pomůcku pro nové klienty a nové partnery, kteří vůbec, ale vůbec neznají tu technologii, ale vidí ten potenciál v tom, tak jsme připravili společně s naším týmem jednu takovou krátkou brožuru, která dokáže zabrat 10 minut stolové prezentace a ukážete novým klientům, co je vlastně ta technologie. Oni se pak dostanou vlastně na tyto hlavní stránky, jak jsem říkal, tak jsou uvedeny tady na zadní stránce, kde materiály jsou právě použity z těchto uvedených hlavních webových stránek. Tak tady vidíte, si můžete kliknout na jakýkoliv odvětví tady v rámci té naší technologie a přivede vás to právě k těm dalším a dalším informacím. V lednu jsme zakoupili velkou osmipatrovou budovu pro další administrativu. Návštěva delegace z Mongolska v Ekotechnoparku, jak jsem se již zmínil, Inotrans 2020 je v září od 22. do 25. Vězte mi, je důležité, alespoň za nás, tam být. A pokud ještě nikdo má tam nějaké pochybnosti o tom, že tato technologie je v tom anglickém pojmenování science fiction, tak přijďte se podívat a sami se přesvědčíte. Další události, které byly v lednu, tak byl rozhovor s generálním konstruktérem Anatolijem Junickým, kde v tomto proslovu se nechal slyšet, že letošní rok 2020 nás čeká velmi významný rok a už nejen to, ale zmínil se i o tom, že bude plánovaný vstup na veřejný trh. Pak zde máme různé magazíny, které už o nás píší. Máme zde různé už nové publikace, které běží v těch médiích. A co je i to nejdůležitější v dnešní době, a myslím si, že to už je tou neodvratitelnou součástí a tou realitou, že ta akceptace z Evropské unie, z Euroasijské unie, z USA, Kanady a dalších národních subjektů má skupina technologie a i hlavní společně s generálním konstruktérem, tak má 11 registrovaných patentů, zajištěné pod mezinárodní ochranou. Jsou to ochranné známky, které zajišťují práva autorů, držitelů autorských práv, právě tu největší ochranu, která tady snad na této planetě může být použita. Je už třeba po této informaci, je tady to přesvědčení o tom, že tato technologie je už akceptovatelná,
z těch velkých korporací, je to jedno, velké korporace, ať už to jsou banky, různé firmy, ať už to je nebo různé automobilové společnosti, které hlídají samozřejmě ty informace, které proklouzávají a proplouvají tou veřejností a těmi mediálními sítěmi, tak je toto už přesvědčitelné o tom, že ta naše společnost opravdu míří k tomu úspěchu a k tomu být akceptovatelní na tom veřejném trhu? To je ta otázka. Otázka je pro vás. Několik stovek už administrativních budov, které jsou v Bělorusku, více jak 1000 kvalifikovaných pracovníků, designérů, inženýrů, právníků, kteří se postupně připojují do této technologie. Výrobně technologické budovy také v Bělorusku. To jsou budovy, které teď v tuto chvíli plní tu funkci výroby, aby se zabezpečily první objednávky. Co se týče výstavby ekotechnoparku, to znamená ekologického a technického parku, tak je 60 kilometrů od Minsku, kde se demonstruje a ukazuje se vlastně ta naše doprava už v tom reálném světě. A toto je ta realita. Toto je ten 14-místní unibus, který se právě testuje na té pevné estakádě. A jak jsem se zmínil na začátku, tři hlavní traťové systémy a už šestý traťový systém, který vám teď tady ukážu a který je vlastně tou hlavní teď vizualizací toho, tento obrázek, že tady existují šest traťových systémů. Tak tady na spodu, tady je ten v tuto chvíli, který se vystavuje, tak to je ta kontejnerová doprava. Vedle toho je ta pevná příhrazová estakáda, to je druhý systém. Vedle toho je super lehký traťový systém, to je na ten Univind. Čtvrtý ano, tady čtvrtý je ta polopružná doprava. Na této dopravě byl vlastně prvně spuštěn ten unibike a potom i unibus, ten 14-místní. Takže toto byla vůbec první trať, která se postavila v roce 2016 v tom ekotechnoparku. Pátý, tady máme tu polopružnou dopravu, kde tady je 200 metrů od stanice k podpěře. Tady je vzdálenost 400 metrů, třeba Dunaj v Bratislavě má 400 metrů šířky, to znamená, tady mezi tím není žádná podpěra a tady je 200 metrů ke stanici. A tady je šestý traťový systém, to je ten nákladní, ten dopravníkový systém, jak jsem vám ten Unitrack, jak jsem vám prezentoval na začátku. No a tady se píše v podstatě další příběh. A ten další příběh je tady ve Skyway inovativním centru ve Spojených arabských emirátech v městě Sharjah. A tady vidíte závěsný kontejner a tady je druhý návěsný kontejner. A tady už je v té realitě ekodům, který se už řeknu je před nějakou závěrečnou výstavbou tento ekodům. A už se na sociálních sítích, na YouTubeku, na Facebooku, na Twitteru, Instagramu, tak už se ukazuje téměř v té plné parádě a který bude absolutně elektricky soběstačný
bez použití elektrické klimatizace. A to budou šejkové koukat. A tady to je ta vizualizace. Ovšem toto je už ta realita. Toto už právě je tady vedle toho ekodomu. Ten obrázek by nebyl právě tak, řeknu tak velký, aby bylo na něm všechno zvýrazněno, ale tady já vím, že tady je ta pružinka, respektive ta ocelová kolejnice, což je tady ta ocelová kolejnice a na té už se právě testuje tento unikár. A tímto nákladňákem byl přivezen minulého roku. Tady generální konstruktér s představiteli vlády a s představiteli možná dopravní struktury nebo výstavby podepisuje, já bych to pojmenoval jako pergamen, protože to je dlouhý, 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 dlouhý papír. Tady vidíte, že ten tady pán ho drží v ruce, srolovaný. Takže tady je zřejmě nějaký termínový plán, kde se co a jak se bude vyrábět. No a tady v únoru někdy 2019 vlastně bylo v Dubaji představena ta naše doprava právě na vládním summitu, kde se sešlo, to mám pak dál ještě v informacích. Tady to už je ta realita. Tady vidíte tu kotevní podpěru, tady je kotevní, tohle je kotevní podpěra, tady je podpěra právě, aby na tom byla zavěšená ta ocelová kolejnice. Jinak tady je sám generální konstruktér, jeho manželka Nadežda Koserová a ředitelka adresních projektů v Minsku Světlana Vološina. Tady vidíte už ten ekodům a tady vedle se už staví právě ty oblouky na tu kontejnerovou dopravu. Tady sedí vládce Emirátů, předseda vlády Muhammad Al-Qasimi a před ním sedí generální ředitel právě toho inovativního centra a univerzity, který se stará o ten pozemek a zároveň kontroluje tu výstavbu. Jinak jsme byli představeni právě tímto ředitelem, který je v tom inovativním parku strážcem, tak představoval to na sympóziu, které se jmenuje TED, ve zkratce, jinak v celém pojmenování je to technologie Entertainment Design. Je to nezisková nadace, která se specializuje na popularizaci, na vlastně zveřejnění inovativních technologií, které vstupují na ten veřejný trh. Tady už vidíte další. Tady už je ten projekt právě v Dubaji, který se jmenuje SkyPod. Je to jeden ze sedmi balíčků podepsaných vládcem Dubaje, Maktumem. Tady je. A tady já mám zmíněno, že tady v tomto unibusu sedí korunní princ. A jeho otec je tady vedle na druhém slajdu, to znamená vládce Dubaje, prezident, viceprezident Spojených Emirátů nebo dubajského města, tak tady jsou oba v podstatě velmi vysoce postavení vládní činitelé. A tady vidíte únor 2019, kdy byla ta naše doprava právě představena téměř celému světu, protože se tam, vemte si, z 80 států se tam sjeli velmi vlivní lidé na to, co se vlastně na tomhle tom summitu v rámci ekologie a dalších zdrojů se prezentovalo. Jinak uprostřed našeho ekodomu byl postaven nultý kilometr transnetu,
je to tak nějak v tom lehkém překladu, že je to další internetová síť, která bude vlastně sloužit k tomu našemu dopravnímu transportu, který se bude po celém světě budovat. 32 mezinárodních delegací navštívilo Skyway Centrum v Bělorusku od roku 2014. Já říkám, že toto číslo je už tím minimálním číslem. Řekl bych, že třeba v těchto číslicích není ještě započítána naše česká delegace z českého parlamentu, která proběhla 14.11. minulého roku. Ano, ještě jednou, byli tam tři čeští poslanci z českého parlamentu 14. listopadu 2019. No a máte před sebou unikátní investiční příležitost. Tak nejen to, že mohli byste podpořit tuto inovativní dopravu nové generace, ale být i její součástí, co se týče býti podílníkem. Dnes je projekt ve 14. etapě, je jich 15. To znamená, že čas do uzavření startupové části je v dnešní době nebo v tomto roce by mohl už tato část být uzavřena. To znamená, jsou dvě etapy ještě do konce. Když to bude delší, je to stále alespoň šance pro nové klienty, pro nové partnery. To znamená, oni budou ještě v těchto dvou posledních etapách získávat právě tu slevu na kmenových podílech, které tato společnost vydala právě pro širokou veřejnost. Na čem já jsem se rozhodl? Tady vidíte, že tady je Škoda. Plán, cíle a strategie. Skyway to má to samé. Tady pod touto bílou tabulkou se skrývá vlastně vývojový plán jednoho vozu, který trvá 49 měsíců. A já jsem si řekl, že pokud pan generální konstruktér má 15 fází, 15 etap a v každé té fázi má pojmenované různé kroky, které musí být provedeny, to znamená od výstavby toho ekotechnoparku až po současnou realitu, třeba v těch Spojených Emirátech, tak to mi dávalo ten obrovský smysl, že ten konstruktér ví, co dělá. A toto v podstatě je ta realita v dosavadní autodopravě. Ten vývoj. A tady ty čtverečky, tady ty trojúhelníčky, které tady vidíte, tak to jsou ty malinký milníky, které se musí udělat to, aby tady na konci sjelo, ne vypadlo, aby tady ten vůz sjel z té montážní linky přímo pro klienta. Tady už je známá adresa, jméno, kam ten vůz bude sjíždět z té montážní linky. Ale tady ještě ne, tady to nikdo ještě neví. To samé jsme viděli my před 4 lety. To znamená, měli jsme před sebou nějakou vizi, nějakou iluzi, myšlenku, ale přesto jsme my, těch pár jedinců, kteří jsou na začátku, tak my jsme uvěřili. A vy ještě máte ty dvě etapy, poslední dvě etapy. Nemůžete změnit ten začátek, tam se nemůžeme prostě vrátit. Ani já, a věřte mi, že bych do té první etapy šel. Byl jsem šesté. Ale můžete změnit ten konec.
Ano, teď je to na vás, to rozhodnutí, jestli změníte ten konec. Ale ten bude připravený pro vaši budoucnost. Tady se zhodnotí. Ten konec bude pro vás tím zhodnocením. A co my nabízíme? Je tady jednorázová investice $50. Plus minus je to něco kolem 1200 korun. Pak si můžete nastavit libovolný plán splátek, ale pouze jenom na dobu 10 měsíců. To je fixní doba. Je více jak 1 milion investorů ve více než 200 zemí světa. Jsme průkopníky, jsme vizionáři. Ano, jsme. Připojte se k nám. Ale vy už nejste ty vizionáři. Vy už to vidíte na ty vlastní oči. A co oči vidí? Tady nejde ani o ten rozum nebo o logiku. Tady jde jenom o tom, co oči vidí a co před váma stojí. Nic víc, nic míň. Já už v tom žádné pochybnosti nemám. Co se stalo? Co bylo tou perspektivou, co je historií a co v podstatě je tou budoucností? Budoucnost je, že samozřejmě tyto podíly jsou v rámci dědického práva. Další, ta budoucnost, co vám můžou tyto uzavřené podíly přinést, že jsou zálohou na budoucí akcie a budou prodávány v nominální hodnotě, ale ta nominální hodnota se bude samozřejmě stoupat a stoupat a stoupat. To vám ukážu v té investiční části, kterou mám pro vás připravenou. Jinak samozřejmě v rámci rozvoje naší společnosti, tak už bylo vyplaceno prvním investorům desetinásobné zhodnocení, ale to byli ti investoři, samozřejmě byly tam určité podmínky, které měly své hranice, tak v roce 2018 společnost vyplatila první zhodnocení a věřte, že to byla hrstka lidí, za určitých opravdu hraničních podmínek zhodnotila naše společnost těmto investorům své podíly. Ale ty podíly, no já bejt v první etapě, tak věřte, že to jsou milionové podíly. Ale v dnešní době je to o něco míň, ale stále to je obrovskou výhodou získat tu velkou slevu právě se stát tím podílníkem na této technologii. A samozřejmě nedílnou součástí a každého roku a z profitu společnosti, ze zisku, no tak budeme získávat ty dividendy. Jaká je forma a legalizace investování? Vy za vaši půjčku do této technologie na základě konvertibilní smlouvy si zajišťujete spoluvlastnictví na vyrobené technologii a zároveň na technologii, která bude stále a stále a stále každý den a každým rokem bude realizována v jakémkoliv koutu světa. To budou moci získávat v podstatě to spoluvlastnictví všichni, kteří se propojí ještě v těch dvou posledních etapách, 14 a 15. Máme potom i různý výběr. Ale ve všech případech, každý, kdo jsme se připojili, tak jsme podepisovali tu smlouvu tím, že se stáváme akcionáři této společnosti. V případě dalšího toho výběru si zde můžete z toho záznamu přečíst, co je zde napsáno a vepsáno a co je v těch pravidlech,
v současných a platných možné pro podílníky nebo podporovateli nebo věřiteli této technologie. Obrovským úspěchem, a to za mě, to je můj úhel pohledu, je, že byli jsme představeni nejbohatšímu muži světa, který patří mezi 20 top mentorů, kteří byli seznámeni s naší technologií na Mezinárodním investičním fóru v Moskvě, kde Evgenij Kudryashov vlastně představil Brianu Tracovi naší technologii a měl s ním, tuším, že asi 15-minutový rozhovor na téma, jak on si představuje tuto dopravu, jaká je vlastně perspektiva této dopravy a jak můžeme propojit ještě v současné době tuto dopravu s mladými lidmi. Protože ve většině případů v této technologii jsou občané, veřejnost, od 40 let a výše. A tato technologie si zatím právě nepřivedla tu mladou energii, aby viděla právě tu perspektivu. A pan Tracy říká, že pokud máte technologii, která je ekologická, rychlá a bezpečná, tak vás musí chtít na celém světě. To prohlásil Brian Tracy. Někdy na začátku, když náš projekt vcházel na veřejnost jenom ještě na těch vizualizacích, tak tuším, že pan generální konstruktér říkal, že jsme v trilionovém obchodu. Ano, slyšíte dobře, jsme v trilionovém obchodu. A někde jsem slyšel tu informaci, že naše společnost budou dohromady jako tři velké společnosti, Google, Amazon a Microsoft dohromady. Teď si vemte, že základní jmění společnosti bylo v roce 2013 zalistováno jako duševní vlastnictví a vlastně registrováno, kde je částka 400 miliard dolarů. A na tomto zalistování vlastně byly vydány podíly společností, které jsou zálohou na budoucí akcie. A teď si vemte, že tržní kapitalizace Microsoftu byla v roce 2019 905 miliard dolarů. U Apple to bylo také skoro 900 miliard dolarů. A teď si vemte, že toto je doprava. Doprava je největším biznisem na světě. Vemte si, kdyby to byla nákladní, letecká, železniční, kdybyste byli na začátku železniční dopravy před 100 lety. A teď jste tady na začátku nový generace, doprava, která nikomu nevadí, může se postavit kdekoliv. A věřte mi, že to bude záležet pouze jenom na tom, na té představě, že tato technologie obrovsky urychlí a začne řešit ty dopravní kolapsy, které v různých městech už teď nastávají. Jenom tady v Mladé Boleslavi 3x za den v podstatě doprava stojí. A to v podstatě jenom díky samozřejmě automobilce Škoda Auto. Vemte si, kde můžete v tuto chvíli být. A každá investice samozřejmě má svoji dlouhodobou T.
Trpělivost. My jsme v projektu 4 roky, ale za ty 4 roky, co je obrovských věcí už v realitě uděláno. A věřte mi, že já jsem si na to velmi rád počkal a velmi rád i čekám. A tak, jak já jsem byl na začátku, já jsem podpořil tu myšlenku generálního konstruktéra. Protože nic nebylo. Byla jenom iluze, fikce. Ale za ním je slib, který dal v roce 2016, že v roce 2018 on ukáže další traťový systém. Možná, že se zmínil o tom, že ukáže vysokorychlostní dráhu. Ale svůj slib splnil. Za 2 roky ukázal tento 6-místný unibus opět veřejnosti. A co se objeví na letošním Inotransu? No, o tom si zatím ještě necháváme snít. Ale myslím si, že brzy se to dozvíme. Úplně nejnovější zpráva, a tady vidíte datum 25. února 2020. Generální konstruktér Anatolij Junický se dostal mezi stovku významných lídrů Ruska. Tady bych přečetl, lidé, kteří mají za sebou ty úspěchy a i pády a překážky, tak se vyznačují obrovskou pevností ducha, energie a optimismu. Což je o nich v podstatě velmi, ale velmi známé. A je velmi důležité podporovat tyto lidi, kterými svými činy vytvářejí blahobyt země. A pan Junický ho vytváří už teď. A my jsme jenom tou malinkou armádou, malinkou opravdu mravenčí armádou v tom, že my jsme uvěřili jeho víře, jeho vůli a jeho trpělivosti v tom, že on dokáže tuto technologii dovést na veřejnost. A tak jsme, a tak se děje. Vemte si, že i tato kniha, která byla vydaná, tak je podporována Ruskou státní dumou, Rada federace, OSN, UNESCO, Mezinárodní akademie integrace vědy a biznisu a další podporovatelé, kteří dávají ty vstupy, informační vstupy právě do těchto intelektuálních knih, aby se v podstatě za 100 let se mohlo o nich mluvit, hovořit, že ano, tento člověk změnil svět. Tento člověk změnil úplný pohled na dosavadní dopravní infrastrukturu. A toto je naše grupa, která navštívila Ekotechnopark v minulém roce 2019, 17.8. jsme se opět po druhé už svezli touto dopravní technologií ve skutečnosti. No a chtěli byste se dozvědět víc o této technologii? Chtěli byste se posadit do těchto unikárů? Chtěli byste se s nimi projet tímto unikárem? Nebo projet se tímto univindem? Nastoupit si, posadit se? Projet se, tak zde na konci si můžete oskenovat QR kód, který vás provede virtuálně téměř, myslím si, že téměř celým ekotechnoparkem. Tímto bych ukončil tu technickou část, jak ta technologie funguje i jak se do ní můžete zapojit. Ale teď to nejdůležitější je, že vám ukážu ty konkrétní investiční příležitosti, které
před váma jsou na stole. Přede mnou také byly na stole. A teď jenom v krátkosti, my jsme udělali v týmu, tak jsme udělali takovouto brožuru, kde velmi rychle a snadno seznámíme nového klienta s touto dopravou, kde co se vlastně děje, kdo je tou duší celého projektu a kde se i nacházíme, kde tu technologii ukazujeme, jaké má ocenění, jaké má patenty, jaké má spotřeby tato technologie, kde se ukazujeme, to znamená Ekotechnopark a Dubaj, Spojené Emiráty. No a je tady i těch 15 kilometrů a 21 stanic v Dubaji. A pak chcete to změnit? Máte možnost. A to je to, co vám teď tady bych vám ukázal, teď v této investiční příležitosti. Jsou to různé investiční balíky a na této brožuře se už rozhodlo opravdu velké množství lidí, že dali této technologii opravdu perspektivu, potenciál a rozhodli se tuto technologii ještě podpořit v té uzavřené startupové části. A tady jsou i ty tři hlavní webové stránky, které ty nové klienty vlastně navedou na ty správné informace. Teď si tady vezmu střelku a tak jenom v krátkosti. Jsou tady prémiové investiční balíky, které jsou za celkovou cenu. Tady je v tuto chvíli pro tyto investiční balíky je minimální nákup, kde získáte 1 250 000 podílů. Toto je sleva 50násobná. To znamená, o kolikrát je tato cena nižší, než je nominální hodnota $1. A ta nominální hodnota je vámi garantovaná naší společností Unitsky String Technologies, touto společností, přes tu konvertabilní smlouvu, kterou já jsem se zmiňoval, tak toto je 50násobná sleva, to znamená, když si vynásobíte 575 krát 50, tak by vám měla vyjít tato podílová hodnota, ovšem musíte tam dát kurz dolaru. To znamená, toto je celková částka za nákup jednoho investičního balíčku příležitosti. Toto je druhá, třetí, čtvrtá. Na dalším slajdu je ukázáno už, jak jsem se zmínil, investiční nabídka na splátky. A teď tady máte, že tuto částku si můžete rozdělit na 10 měsíců. Je ve slevě 38 násobek je sleva od toho, než to bude ta nominální hodnota. Získáte tím 190 000 podílů za tuto částku, ale můžete si ji rozdělit na 10 měsíců.
To znamená, když si rozdělíte děleno 10, tak máte 11,5 tisíce korun, máte náklad. Ale na pouhých 10 měsíců není to na 5 let, 6 let, kdy spoříte na stavebním spoření nebo na jakýmkoliv fondu, netuším, nevím. Já sám za sebe, já už nic nemám, nemám žádný fond, nemám žádné spoření, mám pouze dluhy, samozřejmě hypotéku a tu vím, že si touto technologií, touto dopravou si splatím velmi, velmi, velmi brzo. Takže tady máte investiční nabídku na splátky. Pak jsou tady úplně ty nejmenší možnosti. Sami vidíte, toto je startovací částka, kterou si můžete rozdělit na 9 měsíců. To znamená, že to je něco kolem 600 korun měsíčně. A získáváte 5750 podílů krát nominální hodnota, tak to je plus minus asi tak 120 tisíc korun. To je nominální hodnota za vašich 6 tisíc korun. Vyplatí se počkat 2, 3, 4 roky? Já sám mám dneska zkušenost, kdy jsem seděl s investorem, který v jedné nejmenované bance měl 4 roky 150 tisíc korun. A věřte mi, že byl velmi, velmi, ale obrovsky překvapený z toho, že za 4 roky mu banka zhodnotila jeho peníze s necelými 10 tisíci korunami. Samozřejmě je to jednotlivý případ. Ale pokud máte peníze v bance na nějakým zhodnocovacím účtu, já bych tam honem běžel a zeptal bych se, jestli vám banka zhodnotila vaše peníze. To znamená, vemte si, že tady je to nejmenší zhodnocení. 24krát vy dostáváte tu slevu na tom, než to bude ta nominální hodnota. To znamená, to je daný, to je garantovaný. To je ta záruka. To znamená, že 6 tisíc korun vy věnujete, který se vám za 2, 3, 4 roky 24krát násobně zhodnotí. A co oči vidí? Představil jsem vám funkční technologii v té mé hodinové přednášce? Je to na vás. Pak máme zde samozřejmě i program pro děti a studenty. Je zde příklad, kdy vy založíte dítěti tento balíček za 585 dolarů, což je asi tak 12 tisíc, jo, tady 13,5 tisíc korun. Počet podílů je skoro 20 tisíc. Vy mu to doplatíte za 9 měsíců, mu to doplatíte a on ve svém studentském období nebo dětském období nebude vůbec vědět, kolik mu tato částka, tyto podíly udělají a za 10 let, kdy on bude už v dospělosti, tak tam bude mít našetřené tou technologií, tam bude mít zhodnocené nějaké číslo. Ale tato částka za tuto částku je pouhou nominální hodnotou. Vyplatí se těm dětem národní list udělat spoluvlastnictví, spolupodílnictví na této technologii? Položte si tu otázku. Inotrans. Inotrans, prosím, je zmíněný v této knížce. A musím říct, že je velmi populární. Podmínky těchto splátek, které tady jsou, tak si můžete po vaší
pozvánce do projektu, tak se můžete přečíst, protože pod každým balíčkem je vždycky napsáno další informace v těch jemných písmenkách, takže tam se dozvíte, jak dospějete k této částce, kterou byste chtěli věnovat, jak dospějete k těmto podílům a až to bude v té nominální hodnotě v aktuálním kurzu. To znamená, že tady dáte 115 000 korun podle aktuálního kurzu, získáte 212 000 podílů versus 1:1, jeden podíl, jeden dolar. A v přepočtu na české koruny je to hodně. Je to hodně. A i pro ty více pochybovačné, jak jsem se zmínil v mé prezentaci, je tady i ta jednorázová investice od 50 dolarů, kde je 18krát nižší hodnota než od té nominální. To znamená, že on za 1200 korun získá 900 podílů. Takže 1200 korun a má 900 podílů, 1:1, je to plus minus asi tak 20 000 korun. Ale vemte si, že někdo si založil do Amazonu, do Alibaby, do Microsoftu, do Apple, do dalších společností, které také začínaly. A Facebook za 2 roky z 1 dolaru vystoupal na 50 dolarů cenu za 1 akcii. A vemte si, že ten nákup na začátku i u nich, u toho Facebooku, byl velmi lukrativní a za ty 2 roky si někdo počkal na to obrovské zhodnocení a v podstatě třeba i za těch 1200 korun on v dnešní době může být milionář. Takže vážení, já se s vámi tímto loučím. Děkuji vám za vaši přízeň a za to, že jste byli ochotni sledovat tento webinář. Předal jsem ty informace, jak nejlépe můžu, jak nejlépe umím, jak nejlépe vím. A jak pokud byste měli, řeknu, jakoukoliv zpětnou odezvu, jakoukoliv, prosím vás, jakoukoliv, ještě se to nahrává, tak mi klidně zavolejte nebo mi napište. Proto jsem tady na začátku dal to moje telefonní číslo a i mailovou adresu. To znamená, kontaktujte mě, řekněte mě, co si o tom myslíte, o tomto projektu, jaký pro vás byl webinář, jestli vám dal tu přidanou hodnotu a jestli i na tomto webináři jste udělali i vy nějaké vlastní rozhodnutí. Já vám tímto vám moc děkuji, přeju vám příjemný a krásný zbytek večera, užijte si ho, nepouštějte televizi, vemte si nějakou knížku a nebo si vemte papír a tužku a podívejte se na ty investiční balíčky, co pro vás v podstatě mohou do budoucna mít, co pro vás mohou udělat a hlavně, co pro vás může udělat tato inovativní doprava nové generace. Takže já vám přeju všechno nejlepší. Mějte se a u dalšího webináře buď zdar. Krásný večer vám přeju. Vypínám nahrávání.